Ale tady se dá sem. Tak to je málo. To si nepamatuju ani hop. No. Oh. Čus, já vás vítám u nového videa. Tady u mě je ještě rok 2019 a u vás už 2020, takže v první řadě vám chci popřát všechno nejlepší do nového roku a moc vám poděkovat za tu přízeň, že sledujete moje videa a doufám, že vás to baví. A musím říct, že už se těším na příští rok, protože mám docela hodně novinek, které se těším, že s váma budu sdílet. A doufám, že budeme v tomhle s tom všem pokračovat i v dalším roce. Každopádně, dneska je teda Silvestr 31. a rozhodnul jsem se vyrazit na takovou akci, kterou pořádá Michal Prokop. Kdo by ho neznal, tak je to jeden z našich nejlepších endurojezdců a celkově bajková legenda taková. Takže těším se na to, je to taková přátelská malá akce, takový mini enduro, takže těším se na to, že si vyzkouším něco, co se asi tak nejvíc blíží enduru k tomu, co jsem zatím měl šanci vyzkoušet a uvidíme, sám nevím, co přesně mám čekat, takže jdu se na to podívat a každopádně se těším, že si užiju další den na kole. Tak jdem na to. Chtěl bych vás tady dneska všechny přivítat ve silvestrovských prologách. Jedeme klasiku, což znamená 4 RZ-ty si najedeme, dáme trénink, pak si ty RZ-ty změříme a pátou jedeme na oči. No, tak tady půjdu určitě pak. Jo, tak mě šance. Yeah! Dobrý. Jo. Jo, může to, fakt může to, jo, bacha. Prase! To znám! Takže koncept je takový, že všechny ty RZ-ty si jednou projedeme ve vláčku a potom se pojedou ty měřené jízdy. Je to docela vtipný. Je to docela zrádný, protože je takový lehce přimrzlý a docela hodně to klouže. A teď jsme na čtvrtý RZ-tě. Tady je taková skalka, který se všichni obávají, tak to jdeme vyzkoušet, projet si to. Uvidíme. Tady to vůbec není vidět. Tak to je málo. Ty kurá! To nebyl! Tady si to prohlídněte, toto je kámen úrazu. Kdo to vypadá? Nebojš se, musím. Pojď, Míro, pojď. To je vole jak nic. Skoro teda. Skoro jak nic. Pojď, pojď, pojď! 53, 4, 5, 8, 9, jedu! Hlavně na půl plynu. Všechno je jako prasa. Jasně, úplně mimo. Je to hustě uklouzaný. Jo,
Pojď. Pojď, dělej. Obluhuj. Hej. Pojď. Vybral jsem si dobrý místo na natáčení. Tak první RZ-ku máme za sebou. Je to fakt sranda. Jsem rád, že jsem sem vyrazil. A máme ještě 4 před sebou. 3 z nich už jsme jeli a ta poslední potom bude úplně na oči. Takže to bude asi fakt divočina. Takže teď na dvojku. 3, 2, 1. Tak jedem. To je trošku něco jiného, než to bylo, ne? Změnily se podmínky, vej. Dobře. Tak pojďme. Pojďme! Ty vole, co to bylo? Tak teď ta druhá, třetí, ty byly fakt uklouzaný. Byla docela zrada v každý zatáčce. Ale je to fakt vtipný. A teď jdeme na tu skalku. Tam to bude asi docela hodně zajímavý. Tyva, tady příprava na tu skalku jede teda v plném proudu. Mistrovství světla, ty vole, tady. Takhle ani na svěťáku to podle mě neladějí ty lidi. Tak, ale 5. Tyho, co já tam mám za převod? Ježiši, 2. 1, jedeme. Do prdele. Opatrně. Co mi tam ty převody dělají? Mezi stromky pěkně. Pohoda. Tady opatrně. Rubačka. Tady už to trochu bolí. Na začátku jsem ještě mluvil, tady už pak ne. Tak jestli si jel o šrot, tak to jsem vidím. Ale musím říct, že teda ta poslední, jo, nejobávanější skalka byla ve finále asi nejvíc v pohodě, teda, za mě aspoň. Mě to dobrý, ta skalka jako byla lehčí, protože je suchá. Kdyby byla mokrá, tak je mokrá a byla by těžší.
moudrá slova. 5, 4, 3, 2, 1, pojď! Takže poslední na oči. 5, 4, 3, 2, 1, jedem. Tak vzhůru dolů! Proti svahu, pěkný. Tohle je fakt čistě na oči, takže vůbec nevím. Jasně, do kopce. Jde! Tohle byla zrada teda, ale dobré. Kdybych o tom věděl tady, tak by mi to možná pomohlo trošku. Díky, díky. Na třetím místě v čase 4.31 Maňas. Na druhém místě v čase 4.20 Kuba Radil. Nováček to tady rozbil v čase 4.07 Kuba Vencel. Tak jo, to už je z dnešního videa všechno. Díky moc Michalovi za to, že uspořádal takovouhle akci. Viděli jste, že to byla fakt taková jenom sranda pro pár kámošů, ale musím říct, že mě to fakt moc bavilo. Nakonec se mi podařilo dokonce vyhrát, což je taková třešnička na dortu, ale o tomhle tom to úplně zas tak nebylo dneska. Možná, že někdy v budoucnu vyzkoušíme nějaký pořádný enduro závody, kdo ví. Každopádně díky moc za sledování, díky za všechnu podporu během celého roku. Přeju vám všechno nejlepší do roku 2020 a budu se těšit, že se budeme vídat u dalších videí. Mějte se pěkně, čus.